Výprodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čus, jsem Šuvrejka, nesu Šuvrejko zase dalšího Minecraftu, dalšího Tycoonu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme něco také zajímavého, že tady máme Piggy Tycoon, což pokud hrajete Roblox, tak víte rozhodně, co je Piggy. Jde vlastně o to, že se staneme Pigginou a vlastně, jak to říct, budeme jako infikovaný nějak, nebo jak to říct. Budeme muset si teda postavit svůj vlastní barák, to teda jako nevím reálně jako kde, jo, už to vidím, tamhle je jeden a druhý bude asi tady, koukám. Jo, tady za tím stromem, no. Jo, a máme si teda jako nějak si postavit ten barák, zabíjet samozřejmě nějaký ty přeživší, nějaký ty NPCčka, jakože lidi, klasika. A první, kdo se teda jako dá uzdraví si nemoci Piggy a najde exit, tak vítězí. Takže jsem o to reálně celkem jako zvědavý. Tak je trošku jako zvláštní tycoon, ale proč ne? Takže asi tak, já půjdu vlastně dneska sem, nikomu to no, tak dobře. Snad nebudou nějaký bugy jak minulé. A nice. Dobrý, už je to a portlo. Už jsme tady. Paráda. No a vlastně už můžeme začít, takže lidi, pokud se vám bude jako líbí, určitě like, jak to znáte, když to bude, dejme tomu nějakých, jo, 1000 lajků pro další tycoon, bude to parádička, a jinak nechci říct, jo, dobrý, tady to je. Já jsem nevěděl, kde se dává ten free, jo, ale dobrý. Jinak spavnuje se tam nějaká esence, nebo co to tam bylo? Jo, počkej, já jsem tady našel nějakýho člověka, já už jsem našel nějakého člověka. Ona, já tam taky. Tak jo, ty už taky půjdu zabíjet, no počkej, já mám jich tady celkem dost. Počkej, mně přijde, že oni spíš jdou po mně, ty kam, jako to je docela naprd, hele. No víš co, ze špiky, tak prostě po tobě musí útočit. Oh, počkej! Co? Dej F5-ku. Neříkej mi, že máme fakt na sobě nějakou helmu. Jako... Vážně? Jakou ji máš ty? Já mám takovou jako... No počkej, já ti ukážu, dej mi jenom chvilku a já za tebou doběhnu. Já mám takovou jakože s páskou přes oko. Jo, tak to máme podobný. Mám úplně stejnou. Jo. Ježišmarja. Stejně, ale to je úplně taky divný boha. Nechápu teda, okej, ale no, dobře no. A nemůžeš ji ani sundat. Oh, no to je tím jako, že jsi právě infikovaný, že jsi jako pořád neustále jakoby ta pegina, no, chápem se no. No, asi no. Jinak, nic říkat, ale já tady mám třeba zombíka samostatného, dokonce i Shreka, kámo. Máš, že tam máš Shreka. Jo, Shrek šel po mně prostě. Hele, tady je Piggy. Tak zabiju Piggyho. Dobře. Jinak já už jsem si koupil teda ten druhej level. Jo, já taky, já už šetřím na třetí. To je nějaký prášek nebo co, že to? Zajímavý. Vypadá to tak. Takže my si jako v fulzovkách děláme, no myslím, že Martin dneska se vyhraje, protože já jsem to jaksi na to zanevřel. Já jsem spíš zabíjel jenom jak dement. Myslím si, že budeme mít jakoby nějaký prostě ty léky, no, tady tohoto všechno. Hele, to neříkej, nevíš, jak si to vždycky to. Já vím, no. Jako, myslím si, že jste tak, či tak to Martin dá, ale no, uvidíme, no. Okej, okay. Tady to myslím, že je jeden youtuber, pokud se nemýlím, takhle ten skin jeho. 2000, 2500 potřebuju. No, ty peníze získáváš už daleko rychleji, ty už máš ten třetí, viď? Jo, já už mám třetí. No jo, no, zmetek. To je úplně jasný, no. Ne, tak prostě říkám, no, jak jsem to na začátku dělal. Try hard prostě, co si budem. Ano, od Martina nejde nic jiného čekat, než jenom try hard. Hele, tohle to je, jo, Skydos Minecraft. Fakt? Nice. To bych třeba ne, to není Skydos Minecraft, to je, ne. Kde? Jo, ale teď tady mám. Ukáž. Jo, to je, myslím, že je Caveman Films, myslím, že se tak jmenoval. Jo. Jo, já jsem už zabil, ale mám tady i Shreka teď. Jo, já taky tady mám dva Shreky právě. A za chvilku budeš Shrek třetí určitě.
Martinův oblíbený film. Ten neexistuje. Existuje pouze Shrek, Shrek 2 a Shrek zvonec a konec. Ano. Ne, to je Martinův oblíbený film, že? Shrek třetí... Ne, ten. No, okej, okay, hele. 15 000 už máš. Jo, mám už 15 000. Co si děláš, teď je 25. Ježiši. Já mám 10 táců skoro teprve, no. Tak 25 taky šetřím, no. Mně přijde, že to zabíjení těch týpků skoro jako nic nepřidává, no. Jako přidávalo to 30 z začátku, no. A furt to přidává 30. Právě, taky celkem vodičem. Kdyby si dostal nějakou jinou lepší zbraň a to by dávala větší rány a, nebo větší damage, nebo... To bude spíš potom, mi přijde. Jo, takhle myslíš, jakože nebo větší peníze spíš, tak by to dávalo ještě. Peníze a podle mě damage bude ještě větší pak. Jo. Co to? No. Já teda za chvilku budu mít... Jo, dobrý. Já chci říct, že jakož Martin to asi už jako víme na 100%, že vyhrá. Takže bych už nebyl šel do těch volsů. No. To ještě ne. Ale teď budu šetřit 25 na conveyor upgrade. Jo, takhle ty máš ještě conveyor upgrade takhle, jo. Jo, a potom mám dropper za 50 ještě. Ještě furt čekám, ještě kousek. Přestali se podle mě spát. Dáme jsou asi. Co jsi pár říkal, kde jsou? Dobrý, tak tady prostě... No, oni se tady vždycky kolem mě aspoň spavnilo, takže to většinou jdu zabíjet pak. No jasně. Aspoň. Chápu. Já tady mám dokonce i nahý týpky. To si užívám. Velmi. Kdo by si to neužíval? Velice vhodné pro YouTube. Ano. Tak, já už jsem koupil conveyor upgrade a potom mám další conveyor upgrade za 75. Wow, pěkný. No koukám, conveyor upgrade za 25 a potom je za 50. Dropper upgrade ještě. Já jsem teď koupil ty stěny, pojď sem. Já taky teď to koupil právě. No, to schodiště. To schodiště? To je velmi dobrý. To, potom se dá chodit normálně. No, řek nahoru. To je hodně dobrý. To vypadá hodně dobře. Dobře, já koupím rovnou asi Windows i... Za 5 táců kupuju second floor, jo, koupil jsem si rovnou. A co je nahoře? Oh, nový konvejr, kámo! A za 50 000 je Victom Soul. Jo, a teď dostávám 250 za to, za zabití. Jo? No. No tož to je cool, počkej, tož to já jdu jaký zabíjet. Martin to tady počkej, takhle vyšvihnu. Jo, potřebuju 50 teda. Myslím si, že jo, že taky tolik dostávám, teda pokud se mi to ne... Počkej, 3300 teď mám, jo? Jo, 250, fakt, že jo, hej, tak to je paráda, hej. To je velmi, velmi dobré. Akorát mi zmizely ty conveyor upgrade dole, když jsem to koupil. Fakt? No. Tak tam byly dva jenom upgradey. Nic jich tam nebylo, pravdě, no. Ale právě, že to mě, já jsem tam měl ještě conveyor upgrade za 75 a to mi zmizelo, jako. Aha. Možná, že ty musí, jako všechny... Jo, no, kámo, mě tady taky ječko dva zmizely. Tak to je divný, no. Tak, já už jsem koupil to za těch 50. Teďko jsem taky koupil za 50. Tak hele, uvidíme, jako, na to jsem teda ječko zvědavej, teda, jak to teda dopadne. Protože mi to teda jede celkem pomalu, mě by reálně zajímalo, jestli Martinovi to jede rychlejc nebo ne, já teďko jsem to viděl, jak to jede mě, a já se doschválně kouknu k Martinovi. To by mě celkem zajímalo. Jo, pojď se kouknout. Jestli ti to jede teďko stejně, protože ty on s Martin si koupil ten první upgrade, že už. Jinak počkej, co to tady je. Jo, to jsou nějaký jako věci, jenom co můžeš tady jen tak se pokochat, já jsem si myslel, jestli to nemůžeš něco koupit, třeba zbraně, ale ono ne. Škoda. Ukaž to schválně. Hele, jde nám to teďko úplně kompletně stejně. Počkej. Co? Já jsem teďko koupil ty stěny za 25 a moje killy mají teď hodnotu 2,5. Jak 2,5? Tisíce. Jakože když někoho zabiješ, tak 2,5 tisíce. No. Cože? Co? Tak to jako je pěkně, já mu chcám. Tak to beru. To co je tohleto? Tak, hele. To jako si nestěžuju, děkuji. Já mám 100 táců, hele. Oh. Takže, jo, bude další upgrade za 150. No dobře, no tak kupuju tady toho second floor. Jo, za 2,5 tisíce, no vidím to, no tak to je cool. Tak já jdu taky zabíjet, no tak tu dej sem ty prachy, že jo.
No však jo, to beru. To je super. Konečně. Já se jdu kouknout zpátky, jestli už mám na to. Konečně to nestojí 30, jak jsme to měli předtím. No asi. Tak dobrý. Dobrý. Já... Ty už máš těch 150, kupuju no. Kupuju to za těch 150, přesně tak. Šumím celkem. A mám taky 150, hele, já tě docela doháním. No ano. To začíná být celkem cool. Tak, pomalu. Jo, taky tady mám asi cavemana, kámo. Takový s těma brýlema? Jo, jo, jo. Jo, tak to bude ono, no. Umři, dobrý. Já chci jinou zbraň, tohle to mi přijde takový voničem, takový to, taková palice. Kolik potřebuji na další upgrade? Potřebuju, aha, 500, no. 500 je dost už, no. Ale já si myslím, že tím upgradem, tím, jak jsme tam koupili něco, takže to budou peníze jedna báseň, jo. Koupím ještě okna, zda to. No, 170. A třetí floor za 250 pak. To je dost. To už je dost teda, co si budem. To už je dost, no. Teď nějakých prostě ještě tyho 300 tisíc musím vydělat, jen tak prostě ty. Jen tak! Jak to tam Martin? Jen tak to vydělej. Martin to tam kilí. No. Já tady teda nemám vůbec nikoho. Teď se mi skoro nikdo teďku nespavne. A, nice. Pojď, dobrý. Tak, super. 28 táců mám, ne, to má Martin, já mám 212. No pěkně, pěkně, no jako, můžu říct, že to celkem zajímavě dělaný, no, takhle jako, a... Kámo, 414 tisíc. Já už to má, budu mít upgradeíček na těch... Na těch 500. Za chvilku. Jenom asi zůstanu tady doma a... Jo, hele, 500 tisíc. Takže já už mám ten třetí konvejer, ten dropper nahoře. Já ještě musím počkat na stovku. Kolik chceš, že ten další počkej, to jsem neviděl. Jde za milion! Kůrňa, no pěkně. Pěkně. Tak přemýšlím, že bych... Počkej, ty jsi ale říkal, že to stojí 250 ten upgrade těch ty okna. Ne, ty okna stojí 150. 150, ok. A potom další flora stojí 250. Jo, Počkej, tam bude ještě třetí patro? Jo. Aha! Takže to nekončí, no jako teďko koukám, že my natáčíme jenom 12 minut, já si říkám, že to je nějaký krátký. Ne. No hele, tak no, já už mám třetí flor. Jdu to koupit a mám to. 25 tisíc kámo za kill! Co? Tak to je bok! Takže jdu zabíjet. Taky dobrý. To je velmi, velmi dobré. Dobrý. To je mega dobrý. Takhle můžeš vydělat jako hromadu peněz na ten milion, víš co, co si budem. No právě no. Koukám, že hodně diváků bylo v karnevalu. Nebo v tom cirkusovém stanu. Umři už ale. Nice. No bylo no. Bylo. Už není. Paráda, kolik tady mám peněz? Kámo, já mám skoro milion už. Jak se to otočilo, sakra? Jo, počkej, já do toho... Však proč myslíš, že jsem na začátku říkal, že radši nedělej ty? Jo, chápu. Jinak já jsem... Ty nevíš, jak se to otočí. Já jsem nahoře a tam máš, že Piggy Cure za 10 milionů. To je jakoby ta vakcína. A můžeš se vyléčit za 25 milionů. Takže... Aha. To je celkem jako částka velká. A já už mám milion, takže instantně kupuju za ten milion. Co to teda tentokrát bude házet? Vůbec nevím, co to je. Já se dokouknu nahoru, co tady ještě je. To jsou klíče z... Má spěginy prostě z té hry, prostě takhle tam vypadají ty klíče. Zajímavý, ale jinak teda nechci jim říkat, ale nepřijde mi, že by tam nějak ty peníze teďko lítali nějak extra rychle, takže možná i tak či tak budeme na těch 10 milionů asi trošku jako čekat, no. Je škoda, že nemůžete jako dostat ještě za ten barák nějaký peníze, no.
že jako za poslední patro, ale my už ten barák vlastně máme postavený. No za to patro si dostal prachy. To si se jo, jako by ještě jako třeba za střechu, víš, kdyby to bylo, víš? Jo, takhle. Kdyby udělali prostě, že jo, tak ještě střechu a to dostaneš ještě víc, třeba 100 za kill, to by bylo dobrý. Bylo až, možná až moc dobrý. No, no. Dobrý, tak jo, hele, Šreku, ty pojď taky, dej mi 25 táců. Díky. Tady ještě ženušku nějakou zabiju. A jdu si vyzvednout prachy a uvidíme, jestli tam už bude milion nebo ne, hej, prosím. Kámo. Ty máš taky přes 2 miliony, koukám. Co se stalo? Martin má teďko teda milion, ale já mám 2 miliony 280, wow. Já docela jakože zírám. Ne, ale, no, no. Ale nejde to tak jako rychle, no. Nejde to nějak jako extra rychle, ještě by to chtělo právě ty upgrady, počkej, ty jsem se asi vzpomněl, dík tam mají být ty upgrady za to, jako aby to bylo rychlejší, ne? No, přesně tak. A ty je máš tam nebo ne? Já je tam mám, teď jsem si koupil jeden za míč. Počkej, kde to tam máš? Ty jsi kupoval tu střechu nebo ne? Ne, u toho konvéru. WTF? Jo a jo! Kupuju. A jo, počkej. Já jsem... Kámo! Ukázal... Ty jsi koupil všechny. Už, ty máš všechny? Ne, ty jsi koupil všechny, ne, já jsem koupil asi dva nejspíš a mám za jeden kill 250 tisíc. Tak to si děláš legraci. Prosím, co? 250 tisíc za kill. Ty kráso, cože? Dobře. A to ještě nemám ty upgrade, ještě dva upgrade tam nemám, jo? Pro info. No jasný, no. Já tady musím teďko všechny jenom povraždit a pak už se na to vrhnu. Na ty upgrade. Jo, já už to mám taky, no, to je to tak dobrý, no. To je velmi, velmi dobré, tak já tam budu jaký jeďku to tady vzít. Mám sice 800 táců jenom, ale i tak, to je hodně dobrý. Prosím, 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 peníze. OK, a 2 miliony 700 mám, takže na 2,5 milionu instantně, super. No nehodilo mi to teda jakože upgrade v tom stylu, jakože zase jako víc peněz, což je škoda, ale jo, měl by teda víc peníze teda jako jet, jo. No... Jo, jako jedou rychle teda, co si budem. Počkej, kolik dostávám za ten kill? Já dostávám 250 tisíc. Já dostávám 25, když mi to napsal, že dostávám 250. Já teda taky teďko koukám, WTF. Taky dobrý. Ne, počkej, já jsem pod tebou, promiň, počkej. Jo, fakt že jo, kámo. To co je za vojebávku? Scam. Ale díky, já před chvilkou dostával právě ty prachy. Tak co to je? Já jsem to, možná, že jsem to rozbil pro nás oba. To je zmetek. bože. A jak to, že Martin, ty dostáváš ty peníze rychlejc? Jak to, že máš 4 miliony, vysvětli mi to. No, já nevím, no. Co to je za skamáš tohleto? Stopu se na tlačítko a mám 4, no. No jasně, 5,6, takže víme, kdo to vyhraje. Ale ne to, hele, vždycky nedělej předčasný konce. Já to dělám velmi často. Ano. No, hele, fakt to dává málo peněz, jako celkem zírám, jakože, že místo 250 tisíc to dává asi těch 20. Jako, je to dobrý, no, jako, no, co si bude, no. Pěkná vojebávka tohleto, jako. No. Martin má víc peněz, no. A víc je vtipný. Dole no. Mi to jede pomalu a nahoře to jede úplně jak magořinec. No, protože dole se nám to jako odstranilo, no. To je teda fakt jako kravina, no. To je no, fakt, no. Fakt škoda, že jsme si to dole nekoupili taky, no. Ale bohužel za to právě. Nemůžem, no. Hod se ta mapa rozbila, no, děkujeme. Děkujeme Epiku. Přesně tak. Ach, bože, no. Epic může za všechno. Přesně tak. No, my očekáme teda, než dostaneme těch 10 mega, teďko by to, no Martin už je má, super. Lezu. Jak nečeká, ne? Ne. A... Tak ukáž, kolik dostanu za to cure.
No. Kolik dostáváš? Dostáváš ještě upgrade na to killování, nebo ne? Ne, nedostávám. A za kill... Počkej, to je ta lahvička. No. To je ta zelená. Počkej. Kde jsem dostal? Tak já už lezu nahoru, abych to... 500! Cože? Dobrý, já už mám tady to za těch 10 milionů, takže už jen teďko prostě čekat, než se nám udělá tady tohoto na 25 tak. Mega, no a máme to jako, už můžeme být vyléčený z Piggy tý blbosti. Jo, přesně tak, můžeme být vyléčený z Piggy blbosti. No, takže Martin to jak si teda vyhrává, koukám, že 25 mega máš už. 25, já jdu nahoru. Já škoda, prostě o 6 milionů tu má. O 6. No, no. Počkej, get cured. Jo, dobrý, tady musím. No jo. Počkej. Jak jakože... Jo, počkej, takže já jsem to kupovat nemusel. Kdeže je escape? Teďko jsme oba dva vyléčený pro info, jo? Jo, takže musíme, aha! Kde je ten exit? Exit, kde ho najdem? Já ho možná mám. Jo? Pojď. A kde? Jo! Kde je? Ty jsi kolem něho prošel. Kde seš? Počkej, já je musím odhodit. Na druhou stranu. No. Tady. WTF? A jo, vidíš, tak toho jsem si vůbec nevšimnul teda, no. Dobrý, ale no, GG. Já tam nemůžu ani, nevadí. Aha, no, to je taky tak dobrý, jo. Nevadí, nic vadí, to bude všechno z toho na videjka, doufám, že se videjko líbilo, pokud ho dejte like. A já jsem příště u nějakýho jiného dalšího tycoonu, který bude možná trošku lepší, ale snad to bude v pohodě. Tak zatím, jo. Čus. Ahoj.